Ahoj, já jsem Stik a tohle jsou věci, co znáte, když nesnášíte vstávání. Nevím jak vy, ale já to ranní vstávání fakt nesnáším. Například, kdybych byl medvěd, tak klidně prochrápu celou zimu. Někdy i celý jaro. Takže si poslechněte teďka tyhle ty všechny věci, které nesnáší lidi, když musí ráno vstávat. Nikdy nejste dost vyspaní, vždycky by se tak minutka, hodinka, půl den hodil. I těch 10 minut, o kterých si můžete ranní vstávání posunout, vyvažujete zlatem. Není 10 minut jako 10 minut. Což znamená, že vždycky přesně víte, kdy druhý den nejpozději vstát, abyste se co nejdýl vyspali. A stejně máte na minutu přesně spočítáno, kolik hodin spánku před sebou ještě máte. Musím se přiznat, že neznám ještě žádného člověka, který by si nepočítal, jak dlouho bude ještě přesně spát. Občas, když se probudíte ve 3 ráno, tak s uspokojením zase uleháte, protože víte, že vás ještě čekají 4 hodiny slastného spánku. Jo! Ten nejlepší pocit zbudit se prostě ve 3 ráno a vědět, že tě toho ještě dost čeká, než když se zbudíš 5 minut předtím, než ti má zvonit budík. To je ten nejhorší pocit, co může být. Budík máte nastavený v 10-minutových intervalech, už jen proto, že ty 10-minutovky spánku jsou nejlepší. Tady se vám můžu přiznat, že já si nařizuju vždycky jenom jeden budík, ale přítelky někdy jsme spolu, tak má těch budíků takový množství, že já ten telefon fakt si prostě hodit z toho okna nebo ho zašlapat do země. A ještě tam má takovou hrůznou melodii. První dvě zvonění budíku považujete za takovýto lehký škádlení a ani si vlastně nepamatujete, kdy jste na naposled vstali. Ostatně na to, abyste budík na první dobrou zmáčkli, se nemusíte ani probudit, že jo? Opravdu budit se začnete až tak u toho předposledního zvonění, což ale neznamená, že skutečně vstáváte. Víceméně vždycky začnete uvažovat, co vlastně dopoledne musíte a jestli si můžete dovolit zaspat. Občas si spočítáte i roky do důchodu, protože v důchodu můžete spát do aleluja. I když vlastně většina důchodců vstává tak v 5 ráno, protože přece o 7 jsou nejlepší rohlíky v Kauflandu, ještě takový čerstvý. A pak se celý den můžete vozit v trolejbusech a autobusech. Nádhera. Každopádně, i když máte budíka postaveného daleko od pelechu, klidně vstanete, jdete ho rozmlátit a pak se zase lehnete a usnete. Jenže třeba to světlo, takový ranní sluníčko vás zabíjí daleko víc než třeba upíra. Nebo můžete být jako ze zpívání a budete se třpitit na celý barák. A ta mrcha sluníčko se najde cestu přes jakýkoliv žaluzie, závěsy, okenice nebo zatemnění a budí a budí a budí. Stejně tak to raní čurání nebo erekce. Neříkejte mi, že jste ještě neuvažovali o bažantovi. Jak jde o spaní, klidně oželíte raní sprchu nebo snídaní. Už jenom kvůli těm pár minutkám. Sousedy nenávidíte, hlavně ty akční. Nic není hlučnějšího než takovej soused po ránu. Ono proč ne si v 6:05 zapnout vrtačku a vrtat do zdi, případně začít řezat dřevo na cirkulárce, že jo? Nechat si puštěnýho budíka přes víkend považujete za trestuhodně amatérskou chybu. Protože o víkendu se s klidným svědomím spí až do oběda. Každopádně každý ráno si slibujete, že večer budete spát tak, abyste druhý den byli čerství. Ale pravda je ta, že i kdybyste šli spát v 8, pokud vás budí budík, tak ráno je to vždycky stejný. Já vám děkuji, že jste se podívali na tohle videjko. Pokud se vám líbilo, tak určitě můžete dát like. Napište mi, co vy nesnášíte při ranním vstávání. Kdybyste chtěli vědět, odkud je tohle tričko, tak v popisku je na něj odkaz. A uvidíme se třeba u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, pěkně se vyspěte, pokud teda nemusíte do školy. A ahoj. We'll be right back.